Jo, aha. Si říkám, že ten obraz je nějaký divný. Jsem si to neroztáhla. Bez dvojsmyslu. Tak, jo. Včera jsme říkali, že si znova projdem Blighttown, jelikož se chci podívat na nějaké ještě zkratky, co jsem vynechala. Případně něco objevit ještě. Nevím teda co, ale třeba tu něco bude. Co to bylo? O! Děkuji, Jakuby. Ahoj, Pepane. Ahoj, Jakuby. Mámo, máme prý 12 měsíců, to je hrůza, co? To je hrůza, no. Co to? Jo, on je u mě, ty vole. Se říkám, co to je za heldbar, že nic nevidím. Hajzle jenom. Pojď dolů, hajzle. Nechoď po vzduchu. No to je vůl. No to je tahle zkratka, tuhle si pamatujem, ale já vím, že je ještě někde jedna. A já ji nějak nekoumala moc. Takže bych to tam ráda nějak doprošla, jestli se tu ještě něco neskrývá zajímavé. Muž hovado. No co chceš za? Jste tři tam nebo dva? Jo, tři. Ha, tři jednou ranou. No, dobře. Fajn secret, ale však tady jsme byli. Jak secret? Hovno. Tady se škočím. Škočím se šu na začátku. A tady si taky škočím. No nic. Tak, která svině přinde? Žádná? Švině? Haló, haló? Nic? Hop. No promiň. Ty hajzle jeden. No každopádně mi ubírají daleko míň, pochopitelně. Když jsme takový na levlení. Ne, tady jsem všechno lootila. O. Dobře. Já ti dám já. Ahoj, magnáte. Je to magnát, ano. Skutku. Tady asi nebudem skákat. Jaký jste měli den jinak sobotu? Byla taká sobotěná, nebo ne? Ježiši. Nic, nevšimejte si mě, ty vole. Nekřič mi tady. Jak malej, fakt. Au. Tady je totiž... Ne, není zkratka. Tady je pluž. Jo, hele, tamhle jsem třeba vůbec nebyla nikdy. Tady se dá jít takhle dolů. Nebo co? Aha. No, tak tohle jsou ty věci, co bych si chtěla doobjevit. Zrovna ohříváš polévku? Vítečně. Jakou máš polévku? Magnát si přihřívá polívčičku. Pouklízel jsem, zašel na chodov, jasně. Jo, jo. Pěkně, pěkně. Nic moc upřímně. Tak já vlastně šla do obchodu v 10. Asi v jednu jsem se vrátila, my to máme hrozně daleko, ale nechtěla jsem jezdit busem ani nic, šla jsem pěšky prostě. Jsem si z toho udělala výlet. Pak jsem spala asi do 4. A pak jsem se naobědvala. A nemůžu se hnout s tím krkem, ale dobrý, snad. Není to tak nepříjemné, jak předtím. Ahoj, Sanfu. Takže tak nějak asi k produktivitě. Hello. To je smohod. Jsem produktivní jak influencerky dnešní doby. Místo toho, abych byla 3 hodiny na Pinterestu a inspirovala se, tak jsem 3 hodiny spala a inspirovala se ve snech.
Ty neser mě, ale. Ne, to jsem spala míň, ale. Ale nemohla jsem jakoby ležet normálně, takže jsem mohla jenom poslouchat něco. Co to je tady? Co bys chtěl, Kurník? Tak. Si pošlu dom. Nevím, proč tady sbírám štíty. Tenhle vypadal hezky, no. Šípy, to. Jo, vlastně já včera nakoupila hodně šípů, tak tam bude trošku problém, co se týče váhy. Ale já si je nechám asi. Už to můžu vzít? Můžu. Hele! Jo, to měl bobr celou dobu a já teď nevím, jestli on to měl jako v rámci klasy, anebo to taky tady našel a já to přehlídla teda. Zajímavý. Aha, byt svatý. Jaké to má staty? Bleed poison a jinak nic moc. No, asi špatně. Tak si asi necháme to, co jsme měli. OK, tak tady nějaký set. A teď ty vole, jak se člověk dostane dál? Blbě. Musím přes ten most a pak někde jako seskočit asi. No to se mi chce, ale hrozně. No tady jsem toto. Tady se jde k tomu vendorovi. Vendorovi a krysám je to tak. Akorát vendorka tu není. Možná někde pošla. Svatá Marcela, matko boží. Umbasa, přesně. Ahoj, Milane. Umbasa. Je! Yeah. Jak vám krysičky nechtěla spadnout? No, pěkně. Jsem přesně čekala, vole. Že tady chytnu plague. Nestačí, že dělám tady mor na Twitchi ještě toto. Čeká, furt nějakou slyším. Nic, jdu si vyléčit plague. Fialový lotůsek, nebo jaký? Jo, hovno. Takhle. Je tu ještě nějaká? Není? Ignorantka. Jo, to je totiž takhle od naproti. Mhm. Takže jo, já musím přes ten most nějak asi prvně. Tož nakouknu tam, že jo. Nechci si nechat ujít nějaké novinky tady. Ať víme do příště. Ale jak se tam člověk dostane? Krom toho, že blbě. No jo, to už se, jo, vyškrábu se to, jo, ale musím tady někde zavčas seskočit. Ahoj, Tovíku. Ahoj, Garkine. Jo, 38. měsíc, ty vole. Zdravíčko. Zdravíčko. Look, no a však já vím. Takže fakt to mám skočit na ten ochos, mně to přišlo divný. Tak jo. Děkuji moc, Garkine, za 38. měsíc, to je jaké šílené číslo. O, infarkty? Hoš, svině. Ty, spi. Kreténe. Už jsem se viděla dole, jakože budu klouzat dál a dál. Dobrý. Jesus. Co to tady vzdychá? Look at above. Jo, aha. Pěkně, no. Blbečku. Tak, který tu za náma přijde? Ten ať klidně zmizí, piví. Nemám teď na něho nervy. S mopkama. Co to je tam za velké klíště zase? Ježíš, ty spíš? Promiň. Už nespí. Jau. Zasedla. Travička. Zas tam někdo dupe, ty vole. I don't like it. Nic, můžu to skopnout? Můžu. Pěkně. Mega klíšťák. Sviňák. Ryb. Oh, nějaká požehnaná mejska.
Vision of Hunters? Kde? Nikde tu nikdo není. No řekněme, že to je všechno. Koukneme ještě z druhé strany. Vypadá to, že to mám asi dobrý. Interesantní. Tak, tady chlapci budou dělat neplechu. Nevím, kdo kdy přijde, kde. Nepřijdou. Co tam dělají za pičoviny? Tento by mal dojíst. Pan Kijovec. Oh, fuck, oh. Oh, oh. Jaký jsi rychlý. Au. Nasrat. A tak dobrý, tak možná bychom ty tři nějak zvládli. Ale stejně si nevěřím. Co to máš za polohu pro boha živého? Tomu říkám excelentní posmrtná poloha. Jo, to chceš, no. Ty kokos. Emeringolde. Zdravím všechny, jakou máte sobotu. Tak přijdou ještě, nebo? Ne, to tím spíš jsem jako tyhle ty nahnala na sebe. Ještě slyším furt nějaký. Zmetek. Aha. Rozumím. Čau, klišťáci. Z vás furt padá tady to, vůbec nevím, na co to je. Tak pojď. Hovado. Tak co ty, pundeš? Půjdeš? Tak pojď. Rozmýšlí se. Ale on nechce. Tak si normální uďo. Au. Prdele. Ryb. Se vyvalí vždycky. Hello there, je tu někdo ještě? Někdo velmi nepříjemný. Jo, toto jsem, jakože jsem to nevyloutila. Jsem se asi nechala rozptylovat nějakýma mupkama tehdy. Jak to, že vždy, když přijdu na tento stream, tak do 10 minut někdo na obrazovce hoří? To bude nějaký omyl. To je nějaká náhoda jenom, určitě. Mm-hmm. Jo, řekněte lidi. Má fobii z mostu, možná. Chudák, kluk. Tady jsem nic nevynechala teda, jo? U toho boss fightu s leechmongrem asi ne. No, pojď dolů. Asi si tu dáme, no tohle zrovna do toho nechci zasahovat, ale můžem si dát teoreticky ten healovací. Ten protipojzno mi stejně asi hovno pomůže, si myslím. No. Tak a odtud, když se podívám, tak jsem jako nikde nevynechala loot, ale tam za tou zkratkou 100%, takže se vydáme jakoby tady dál. Nebo tady o ničem nevím aspoň. No je vole. Aha, ten už má víc hápek. Hele, tam je PVAž. Jo, dobrý, už jsem se lekla, že tu ten most není. Hej, on zdrhá, hajzl. To je pacholek. Dobrý. Co mi dáš hezkýho? Fate Stone Chunk. Ať je to, co je to. Hell yeah. To je krásné tohle. Se přiznám, že tohle jsem neřešila ještě. Pojď ke mně USBčko. Tak. Zapoj se. Tak. Zapoj se do party. Teda co? Že
Žijem, no, to je tak všechno. Žijem. Bohužel, občas někdy bohudí. Tam to mě zajímá, no, jenže tam jsou tři kurva. Kokomárek. Tam jsou tři hajzly. Nebo jich je možná víc. Hledeš raději na konzolích nebo na PC? Já jsem jako hrozně zvyklá na klávesnici a myš, ale třeba soulovky si absolutně bez ovladače představit neumím, takže nebýt těch exkluzivit a vyjít prostě Bloodborne a Demon's Souls a nevím co všechno, Horizon, God of War a tyhle ty různé věci na PCčko, jakože teď už to teda je až na to Demon's Souls a Bloodborne, tak abych asi zůstala u PCčka vždycky. Ale teďka chci víc využívat tu pětku, no. Když bude příležitost. Prostě PCčko je mi bližší a vždycky bude. Xbox třeba, to pro ten bych vůbec nenašla využití. Halo. Ale občas přemýšlím o Switchi, jako někdy do budoucna třeba. Debile. Levituje, poletuje. Vylezeš? Jo, dobrý. Zahrajem si na snajpera. A nebo si můžem zahrát na snajpera zde. Lebo jsem tu posratý. Ale tož. Jo, oni jsou teď zaměstnaní, chlapci. Neví, která by je. Už jde. Oh shit. Tak to budem 3 týdny tady, ale takhle couvají na střídačku. Že třeba vycouvám z dostřelu? Kam utíká ten chlapec? Počkej! Kurňa fix, chlapci. Stojte na tom místě chvilku. A přesně proto nemůžu hrát střílečky na konzolích. Ty vole. Kam utek ale? Nevím, kam šel ten debil, ten boss. Fakt nevím. Se vyzmizíkoval do země, nebo? Že mě nějak obchází velmi nenápadně, nevím. Tak tady toho dáme. Já mít switch, tak nevylezu z postele. To jo, no. Já naštěstí vylezat z postele nemusím. Ty kreténe! Zas jdeš couvat? Po vzoru tvých kámošů? Hezky, no. Ale já nevím, kam utekli, jako. Kdyby to bylo jasný, aspoň poměrně, ale není. Dělej, teď ho budem sledovat, jo? Kam jako jde? Bloudí. Tak ale. To je domluva s tebou, fakt. Ježíš. Nedá se s ním domluvit. Nedá. V jaké pozici spíte? Neříkej jim čete, říkej jim diváci. Čete je takové nevychované. Aha! Oni fakt zmizí někde, jako někde, kde nemám dohled už, jak kdyby. Jo, a tady nějaká hranice. Ježišmarja. A ty budeš dělat co za žeškárny? Ne. Štůj! Ještě, že máme tolik šípů. Kam jdeš? Tak ten to rovnou rozprintoval. Netrefím ani hovno. Štůj! Štůj, chlapče! Je. Yeah. No, teoreticky mi pak už mě nebudou srát, uvidíme. Já chci totiž vyloutit to, co oni tam strážili všichni. Na Supermana. Lotosový květ. Žaba přijetá kamionem, výborně, jsou krásné polohy. Je by takhle. Jo, vás je víc? Já půjdu zase, naschle. A půjdete za mnou, nebo? Půjdu. Co to? Proč mám ten zvuk nějak úplně jinde, než bych
asi jako chtěla. Momentík. Pojďte za mnou. Hnusáci mají výhodu, no. Ježiš. Aha, já nevidím. Pak. Zbytečná smrt nevadí. Tak znova. Já bych prostě potřeba vypozorovat. No, prostě tam zmizí. Tam zmizí a já nevím kam, jako jestli je to nějaký přechod lokace, nebo je tam děura v zemi, ale to bychom viděli, že propadne, že jo, texturou někde. Teď zase zmizel, no. To je bordel. Tak si taky couvni do háje. A ty můžeš s ním. Kdyby tě to bavilo, toto, tato myšlenka. To má jak v pytli, fakt. Běž, běž. A, ale slyším je. Jo, jsou tam. Teďka jdou vidět a oni jako by jdou někde ve skupince. Nevím. Se tam tak jako hemží. What the fuck? No fakt vždycky zaběhnou někam jako mimo. Mimo viditelnost. Zvláštní to. Koncept. Ty vole, vy tam střežíte něco hrozně super, že jo? Já to musím získat. Resident Evil vypadá dobře, těšíš se na hraní? No, těšila jsem se. Teď to necháme tak, uvidíme, jak to půjde, kdy to půjde. Teď se řekněme, těším na to, až budu moct normálně fungovat. Já mám jako hroznou chuť tam skočit. A klidně jako umřít, ale hlavně to vylutit. Já nevím, to je podle mě moc vysoká asi. Je to moc vysoký, že jo? Takže to nejde poznat. Můžu si zkusit dát ke drink. To je moc vysoko. Nothing. I know. Ježíš, tam je komáru. A tam jsem asi byla, ne? Dotaz, pokud je po očkování, dostanu 5G, či budu moct tím ovládatelku. Jo, to by bylo fajné. Kdyby jen telku, ale... PlayStation, takový telepatický hraní, tyjo. Na komplu bys nic nemusel dělat ručně, úplný god gamer potom. To prdele, to, co to je za vyhublýho komára? Halo! No, vidíš, že to jde. Byl daleko. Děkuji Radku za follow, vítej a praise the sun, vítej v naší sektě. No a teď tady s těma idiotama nevím co, takže bych si jako nejradši vytáhla jenom jednoho. A uvidíme, co to udělá. Jdou dva? Vypadá to, že jde sám. To je frajer. Dobrý. Co zkoušáš? Ryb. Upadl ti kýj, kdybys to nevěděl. Ta, jo, tam je šlimáček, no to je feša. Tam je ten loot. No a oni teda kam se odmrcasili ti idioti velcí? Velcí tři nebo čtyři. Čtyři dokonce byli vlastně. Oni že jo vyběhli někam úplně neznámo kam. Nic, jdu tam na produ... Jo, jeden tam je. Ne, je jich tam víc. Wait. Něco umřelo? Nevadí mi to. Jsou tam dva? Jsou tam dva. Jeden běduje a druhý je flagmouš. Tak možná ti dva, co tamhle jako byli po cestě, tak ti to možná byli, nevím. Chci nahoru. Sakra. To asi bude chtít tendenci, viď? Tam je totiž nějaký loot. Ale jakože hodně. A je tam ten slimáčí lustr.
No, a tam je prostě Luťando. A tam já jsem se třeba nedostal, protože nevím jak zatím aspoň. Zkusíme to nějak projít. Nevím, no, jestli se mi to chce riskovat k tam těm kreténům. Škoda, že nemáme prstýnek do těch sraček. Ten najdeme až někdy, já nevím. Ten najdeme jenom v nějaký určitý tendenci. A kdo ví, jestli... A koupit se asi nedá, ne? Mám dojem. Jo, aha. Tady to začíná být vzrušující. Ale oni jdou teď zpátky. Jsem v nějaké jako části, kdy jde na ně vidět. Tak zkusíme něco, no. Počkej, vole. Ježiš, to je pomoc. Podej za mnou. Prdlačky, že? Pojď za repulzivkou, pojď. Tady na ostrůvek za Slimoušem. Aha, jsem na části, kde nemůžu rolovat. Dobrý, ještě, že jsem ležela. Hele, dulset. Jo, tak to má dobrý obrany, nebo jako pěkně, ty kokos. Křidílka. Kaž ho. Ježiš, ty vypadáš. Tak to jo, madam. Tak to jo. Škoda, že máme tu formu duší. Tož to jo. Pěkně. Hezká paní. Ahoj, soude. Hezky. Můžu v tom dělat roli? Petroli možná. No, dobrý. Šlem dom. Hezký set. Nope. Zlatý. Je to i za poloha do prčin. Tak pojď, ale ty rychlíku jeden, pojď. Jo. Tak pojď. Blbone. Koukneme se, jestli ten loot pak jako stojí za to. Za to tady mrcasení se všude. Roušky jsou super v zimě. To jo. Mě vždycky mrzne držka, nebo uši mi mrznou. Tak s ušima nic. Roušky ne uši. Jo. V letě je to naopak na prd. Je. Já bych potřeboval zrušit roušky, já vím. Ještě to máš zase jinak, no. Tak pojď ty blbečku. Seš poslední. Jo, nos a obličej, jo. Pojď. Nějakej nasranej, ne? Tak, polož se a jdeme. To by byla podpásovka, kdyby tu někde po cestě byla propast. V tom hnusu. Tak, co se tady ukrývalo krásného? Ta humanita teoreticky. Další humanita. A další humanita. A tak jako to jo. Já ti dám nothing. To není nothing. No a teď jako přemýšlím, jak se dostat tam nahoru. Jakože fakt nevím. Tam jsou nějaké divnoplošinky. Tam je loot, na mě svítí vzdáli, hajzl jeden. No jasně, se dala čekat. Tady ta plošinka vypadá, že se po ní dá pak jako slézt, ale nedá se po ní prostě vylézt. To je ten problém. Takže buď je to spojené s tendencí a dá se tam vylézt jenom prostě v nějaký moment. A nebo je tady něco, co jsem si nevšimla možná.
Hejno Slimoušů, já vím. Není to tajná cesta někde? Tak asi ne. Dobře. Look for equipment. Prlačky. Dobře, tak takhle fakt ne. Nedá se to nějak seseknout třeba, že bych pak potom mohla líp vyliješ? Don't stop. To je nějaké čudné tady. Kdo zase tady otravuje? Slimáček. Ne, tímhle fakt jako bude asi seskakovat dolů, ale tamhle je loot. Tam je to slimáčí hejno. Tady se pak seskakuje asi až jde do řiti, ale... Nebo odtud se přichází možná? Nevím. A tady prostě je to hrozně nahoře. Co to tam mává? Jo, to je asi to... Je to ty kadýlko? Asi jo. Já nevím. Ty vole. No ale tady jsou jako tyhle plošiny. Není to nějaký výtah třeba, co bych minul, nebo tak? Asi budem číst poznámky radši. Time for shooting. Ale čeho? Kdo se směje, vole? Mám hacolinace. Jak blázen. Co jak blázen? Jsem blázen. Nic, tak asi zkusíme tady tu stranu ještě, že bych si tu nevšimla výlezu třeba. Já nevím. Mně přijde, že jsem tu předtím šla. Ale možná jenom lútit tady jako kaluš. No, asi jo. Tohle by mělo být vylutěné, ale určitě jsem asi, když bych nešla sem, se mi to nějak nezdá. Nazdar Slimou, no asi nešla, protože Slimou už asi nepamatuju teda na lešení tady. Jestli se tomu dá říkat lešení. No tak tady bude prdel. Nazdar. Ale jsou hrozně pěkní prostě. Suckerstone? Stone, který sakuje. Chunk. Interesantní. Na jakou zbraň to tak může být? Nice, tak jo, našli jsme cestu. Počkej, počkej, dej mi to. Děkuji. Pojď za mnou, broučku. Slizáku. Slizoune. Jebloune. Hoš. Děkuji. Tebe to nespadlo. Tady to mega hnízdo, jako dá se s tím něco reálně dělat. Můžu to nějak upižlat. Nevím, proč se u nich chráním tolik tím štítem. Když jsou to jenom slimouši. Time for piercing. Asi jo, no. Ty tady seš nějak blbě. Jestli já kvůli tobě spadnu. Já se toho bojím. No, pěkně. Jsem myslela, že nevylezu. Už je to otravné. Toto. Jako tady je i zábradlí na to asi, snad. Dá se to tak použít. Myslíme, že jo. Já nevím, jestli tomu něco reálně ubírám, ale zkusím do toho chvilku sekat. To je hrozný. Nikdy jsem nehrál žádnou Souls hru. Je vůbec legální to napsat? Je. Yeah. Look for weapon? Jo, jakože... Ne! Dobrdele. Moje nervy. Dobrý. Tohle nevadí, to můžem vylézt znova, ale... No, takže budeme muset.
jsem se lekla, že umřu, jako. Dobré. Půjdem tam znova pro ten lůd. Tak, a fakt se tady teda potom zeskakuje. Dobře. Není tu žádná, já nevím, něco. Hele, tam to, jo ne, tak to umřel šneček. Není tu nic, já nevím, na vylutění asi ne. Dobrý, jdem znova. Jsem klidnější. Tak jo, jdem sekat dál. Jestli to k něčemu je? Jo, spustili se. Jejda. Takže zde... Ne, tak tady je opravdu jenom jako duše. Tak jak for weapon. To myslel jako na ten útok, aby jsme ji sundali. Asi jo. No řekněme, že mám všechno. Teď je můžu jít dolů zkosit, pokud neumřeli. Ježiši Kriste, zase nekoukám. Se tady zabiju prostě, no. Dobré. Žijete, že? Šmejdi! Mám nějaké bombičky. Aha, ty vole, I see. A takže člověk musí jako zničit tady to hnízdo těch slimoušů, aby se k tomu Moonlight Swordu dostal. Já jsem si říkala do prdele, kde ho zaženu a že se mi to jako nechce, že to nechci zjišťovat prostě, že si na to chci přijít sama. Tak to je bomba. Tož dojdou bomby za chvilku, neva? Pojďte chlapci, já zmasakruju. Tak. Tak to jo. Tak to je bomba. Oblíbený, to ani tak jako tam nehraje roli, jako spíš to, že to je taková jako zbraň, která je tady s From Softwarem už od her, já nevím, z roku pomalu 90 něco, možná 80 dokonce, jestli byl v tom, jak se jmenovala ta hra, nějaká Tower, už nevím, jaká Tower. Tak tam, myslím, byl poprvý, pak byl v Kingsfieldu a pak vlastně napříč všema Dark Soulama. Je zmínka taková nenápadná v Sekiru, v Bloodborneu je taky a v Démonech byl taky, no. Shadow Tower, tak. No, pěkně. Large Sword of Moonlight. Aha, jo, tady je. Magical, samozřejmě, potřebuji nula na všechno, až na tu, a co to je? To je Fate zrovna, ne? Jo, na Fate, aha. A do S-ka se scaluje. Tož to mi ho, počkej, kaž si ho. Osobo. Prostě ikonická, jo, ten svítí. Ten je krásný. Ježiš, on má ten efekt. Bože. No pěkně. Tak to jo, kurně, ale. Tak ten je nádherný. Ježiš. No, to je vončo. Jak mně se líbí prostě, že to fakt nechává efekt i na těch mrtvolách. Jak stejně jako když do toho někdo mlátil ohnivej, tak to taky hořelo. Jo, on to zmizlo. OK, to s tím ani nepočítám. Tož dobrý, ten je nádherný. Říkal jsem si, že půjdu Miracle Run, a jo, jo. To bych chtělo, no. Takže víme o něm, jako takhle, že jo. Výhoda tady toho je, že pokud chcete nějakou konkrétní zbraně nebo věc, nebo něco, tak si prostě dojdete do té lokace jako do první. Sice možná vám to dá víc zabrat, že jo, v ten daný moment. Ale asi se to prostě nějak dá. I tak. Přišlo mi, že vždycky minimálně ten začátek byl lehký. Asi skoro všude až na tu lokaci s těma kostlivcema. Ti jsou docela jako oser. Ale tady asi jako, když člověk fakt chce, tak si pro něj dojde. Nádherný je, že to zmizí. Tak ten je do prčic. Ten je nádherný. Čau Santo. Tak ten je, no. A dost už jdeme. Tak to se rozhodně vyplatilo, jako 100% si sem zajít. Znova to prozkoumat.
Vůbec by mě to nenapadlo, že ho najdem zrovna tady. Vidíš, a co se u něho píše? Jsem trošku odignorovala, ale hovno furt. Legendární velký meč, který svítí jako měsíčním svitem, nebo jak to říct, světlem. Je hodně spojovaný s Moonlight nějakým rytířem Vitem. Aha. Nemožné ho blokovat tím, jo? Shieldem, jak se to řekne? Kurňa. Jak se řekne shield česky? Jeden kůň... Štít, jo, děkuju. Z 10 koní doporučuje. Proč jenom jeden? To není fér. A dělá zvuky krásné. Ukaž ten detail. Dívejte, jakou má jakoby takovou třpitivou texturu. Takže teda se teda scaluje s tím, jak na to člověk blízko čumí. To je zajímavý efekt. Je to takový poškrábaný a září prostě, no. Takovým jako old school glowem, ale svítí, no, pěkně. To je fešák. A ještě z něho jdou takové jako jiskřičky. Protože z koně zbyla už jen hlava, tak to musíš říct jedna koňská hlava, doporučím. Super, ten je nádherný. Tak to jo. Tak to jo. No do prdele, chlapci, s váma jsem nepočítala teď. Aha, to bude trošku problém. Rozumím. Nemáme staty. Počkej, nehýluj se. Ještě jeli to. Já myslím, že mám štít totiž. No to víte, že jo, chlapci. Počkej, ale chvilku. Dejte mi. Už se nadechnout aspoň, kurva. Čůzy. A půjdu, nevím, kudy se mi chce jít jako líp zpátky. A musím asi fakt tady má. Hoš. Jasně, Martě, dobrou. Děkuji za návštěvu. Čekáme, jestli za mnou půjdu nebo ne. No, asi jeli to. Jeli to národa? Neboli jeli to nádora? No, nazdar. Nekřikni tady, vole. No, pěkně. Tak který vste klon zas přijde? Dobrý den, pane vste klon. Neser tu repulzivku. Spadl, spadl, ale já to stejně chytnu, ten pojízdní. No, nazdar. No, to říkám, vole. Tak, kdo víc? Co chce, kdo je? Jo, tamhle ještě jsem nechala lůd. Teď jsem zapomněla, jak se leze k té boss fight aréně tady. Jo, tady, že? Jo. Ještě kouknu, jestli jsem to fakt prošla všechno, ale asi jo. Tak to jsem teda velmi spokojená s tímto výsledkem a nálezem.
akorát na to nemáme fate, no. Tak časem třeba. Co vy si tady tak očumujete, sedíte? Jo, tak ty už mi tady řekl asi všechno. Tak určitě. Otázka, dá se vylepšovat? Kouknem. Ticho. Ne, u tebe asi, že? Asi u toho druhýho? U Eda, že by? A já si asi k němu musím ale vzít ty materiály, že? Takže teoreticky, které... No vlastně, počkej. V mužské vezenské sprche se schyluje k mrdačky. Tak, můj milý, jako to chceš, s krémom alebo bez? No tak radšej s krémom. Hej, krémo, pojď se. No jistě. To bude chtít tady něco... Ne, počkej, to jsou ty sakr... To bude něco s, buď s tím fejtem, ne, nebo jak to tady je. Jestli se to dá vylepšovat, to já nevím. Tady je tohle třeba. Moonshade Stone, ale to asi není na to, já nevím. Moonlight Stone možná. To bude hrozně vzácný. Jako vezmu to. Když tak se to u něho aspoň dozvím. Jestli to vůbec jde. Případně s čím. Co je pípátko? Pojď sem. Pojď sem, ti říkám. Dík. Kutulu. Ale jo. I'm busy. Be gone with you. Nuž. What be your need? Se nechal překecat. Tak se teda opravím, na to jsem zapomněla. Jo, můžu u něj upgradeovat. A chce po mně... Ne, on chce po mně colorless demon soul. What? Která to je? Počkej, bezbarvá démoní duše. Tak to bude některá z těch, co jsme už... Co jsme použili, takže buď to bude. No, kdybych si to tak pamatovala, vole. Nevím. Ty kokos, ale tak to je drahý. Drahý, vzácný upgrade. Nic, to si pak najdem, když tak. Třeba do budoucna, ale hlavně, že víme, kde je. Tak fajn. Pošlem dom. Pošlem dom, broučka. Set máme poslaný, máme. No, já si odskočím a asi jdem zkusit krále. Co nám zbývá tady? Jestli tohle je dobré místo, nevím, kam se dostat. New Game Plus? No, někdy určitě. Pokud to nepůjdem pro to načisto, jak tak. No, po těžkošti, tam mě vždycky budou srát po cestě ti jo. Ti velcí rytíři. Tam já tady něco ještě jinýho, to je jako i o ničem. Dáme si Strong Flame, vyflamíme ho, no. Tak tu. Jinak mi to trošku trvalo, než jsem to zpracovala, že to je Moonlight Sword. Říkám si, jo, hele, je tam zapíchnutý meč a co jako v tom hejně těch slimoušů. Tak. Jdeme umřít. Možná jsem si měla vzít ten
Víte co, zkusíme to dělat stylově. A vezmeme si meat cleaver. Což bude hrozně pomalý, ale to nevá. To nevá. Kolik ty chceš vůbec na level? 29, to asi nevyšťourám. Paráda, řekla. To je paráda. To taky nevím, proč sebou tahám, když to nepoužívám. Tak. Hero Soul. 4. Legendary Hero Soul. 10 000. Aha, tak už to mám. Akorát nevím, jestli to nechtělo nějaké jednotky ještě. 400. Děkuji, madám, děkuji. Jo, počkej. Nevím. Čau. Já ne. Máš v plánu hrát Resident Evil Village? Ano, ano. Je to tak. Tak ale kde jsou? Repulzivko. Otevři ty oči. Tady. Ale ani se nepte. A, tak to je dobrý soude, to je dobrý. Kdy? Nemám potuchy, protože teď na tom nejsem nejlíp, co se týče zdravotního stavu, takže spíš asi dáme přednost subnotice, nevím, uvidíme. Prostě teď není dobrý nápad mít nějaký trhavý pohyby, lekavý. Zažívat. Nevím, může to být zítra, může to být za 3 týdny. Já už radši nic neplánuju. Ale spíš to typuju zítra na Subnautiku, že? Pokud tohle dohrajem vůbec dneska. Stůj, hajzle. Ježíš, s tebou je práce. Neválej se mi tady. Ty, ale utoč trochu. Babo. Ještě. Šap s tou čank. 3x. Nevím, co jsem to řekla. Jsem po lobotomii, omluvte mě. Tak, pojď za repulzivkou. Koukám, že ho zbejtil úplně stejně, jak já, ten člověk. Tože ale jdeš. No vlastně na ně je to super, protože oni vždycky chudáci odletí a nemají úplně šanci. Už. Kurva. Se bojím. Ninjo, pojď sem, vole. Pojď sem, ninjič. No. Přesně jakhle jsem to chtěla. Těšilo mě. Není tu třeba ta nějaká stěna? Asi. Pojď za mnou dolů, vidíš, jak jsem nemožná. Že vidíš teda. Já to vidím. Samozřejmě. No hezky. Hezký chvaty, ale je ti to prdplatný. Chtěl hodit celto, ale prd z toho. Hoš. Porád. Neser boha. Ty taky. No, dobrý večer. Tak pojď k repulzivce. Jako nejsou to ideální ty dřevěné blbiny? Wow. Ty kokos. To je masakr prostě tohle totální.
Z hlubin arkádových fór, smazaných postů a zakázaných stránek, přes které člověk musí jít přes keymakera. Ano. Se mi konečně podařilo získat nejnovější soundvortex. Voltex teda. Ještě to nechat stahovat 5 hodin a mohu si zahrát konečně boss song s názvem 666. Dobře. Má to být nějaká extrémní výzva? Hele, tohle máš normálně za duši z bose a je to z toho bose, jak mu sedí na hlavě ta vrána a musíš mu buď sesekat břicho, anebo tu vránu prostě ustřílet. Tak z jeho duše, když si uděláš tuším, dokonce klub na plus nula, takže vyloženě jako zbraň zadarmo, jenom za duši a asi 1330 duší jako dalších. A nebo jakákoliv asi zbraně jiná, nějaká sekací na plus 7-8. To ti ten Ed, jo, Ed to vyrobí. My jsme vyrobili ještě další dvě potom z duše. Ježíš, který to byl? Z duše Man Eatera, a to je takový jako háček divnej, co skoro nic nedělá. A pak jsme si vyrobili ještě nějaký Blue Blood Sword. A ten byl tuším z Mail Breakeru nebo z nějaké, z jakékoliv daggerky na plus 8 tuším, nebo tak něco. A ten taky jako nevypadal úplně blbě, ale není to pro nás asi statově úplně. Ale tohle teda mě lákalo velmi. Hej, kdo tam běhá? Ty jsi kdo zase? Co ty jsi za člověka, kterému to ubírá jenom 13, ten oheň? Počkej, on je tady se mnou. Počkej, on je tady se mnou, Bior. To seš ty. Nemůžeš jít do ohně, si kretén? To je debil fakt, ten Bior. To není pravda. Biore, vole, nenech se tam usmažit. Biore, jdeš? On se tam zasek někde. Budu potřebovat něco na sílu, jo. Bosongs byly vždy přidávány na nějaký event, myslím, že poslední byl v listopadu 2020 a tam představili 666. Dostali se k němu jenom první dva top hráči a hráli na poprvé nejtěžší obtížnost. Ty boss písničky mají extra vizuály, oproti ostatním to zní teda jako exkluzivně. Ty vole, vyser se na Biora. Takže já umřu už tady po cestě, to je uspokojivé velmi. Biore, pojď! Nesmíš se s tím. To je debil. Nemůžu to čůzu nějak? Počkej. To asi nepomůže, jako, ale zkusím to, když už jsem tu. Jo, to je takovej úhel, že to nepůjde asi ustřílet. Já nevím, co tam šaškuje, ale chce, by mi tam umřel. Biore! Bože můj, to je vůl. Já chci ten vůl, že jo, ale... To je kretén prostě. No nic, seru na něj. Se nedá. Já s ním asi prošvihnu nějakou jako příběhovou linku, no, ale ne. Co s ním mám dělat? Nic. Objeví se postava s mečem a rozsekne hrací pole na půl. V posledních pár vteřinách vydává silové pole, které ti třese s monitorem. Občas mění barvu vlasů z černé na bílé. Je to celkem psycho na to koukat. A číslo 666 je i počet tady tomu za sekundu, ty král. OK. Biore! On se tam nechá usmažit. Honem na bose, než já nevím, co se s ním stane. Než se mu seškvaří armor na kůži. Nic, jdeme za Kingem Alantem. To bude fail jako prase, ten mi nepůjde. Bude na mě moc rychlej. Nemáme na to životy, na takový kraviny. Cestou zpět budeme mít aspoň pečínku, to je pravda. Ježíš, a tom si je tak pomalu. Nám to tady bude takhle gradovat, jo? No hezky.
Ale krásný výtah, nádherný. Tady si tak zaseknout zbraň do těch ozubených koleček. Koruna na obrázku. Doufám, že výtah se sám postne, ne, ale pošle dolů. Ajajaj. Tak tohle bude hustý. Jdem na to. Vidí? No, nějak to nereagovalo vůbec. Všechno pozlacené, krásně. Ajajaj, to je on. V nějaké bílé roubě. Aha, upad ti plášť. Máš blbou švadlenu. Něký je dramatický. Takový drama king trošku. Drama queen. Ajajaj. To nebude prdel. Dobře. Jo, já mu nic skoro nedělám. To je blbý. Dobře, asi to vidím. Já jsem si tu halbertku tam nenechala. Dobře. Nebo možná spíš jako nemám moc dělat, že jo? Jsem taková těžkopádná s tím. Nestihla jsem rolnout. Ne, nechci obejmout. Tady se nevyplatí dávat víc jak tu jednu ránu, to vypadá. A dala jsem druhou. Stamina, vole, hlídej si tu staminu. Oh, fuck. Tornádko, jo? Do prdele. Teď neuhnu. Fuck. Dobře. Hoří mi meč, můžeš prosím tě vydržet? Byla chyba. Ne! Škoda. Měli jsme pěkně našlápnuto, ale tohle jsem nečekala. Je to hrozně pomalý s tím mečem. Ale to dáme i s ním. Ale zajímalo by mě, kolik ubírá halbertka teda. Finální boss to není. Je to finální boss tady toho světa, můžeš na něho jít, ale víceméně. Nechci říkat jako, že libovol někdy, ale... No, nevím už, co jsem chtěla říct. Prostě finální boss se ti zpřístupní, až jak sundáš všechny dostupné jiné bosse ve světě. Čili démony. Což on ti vlastně i jako říká, ta paní ti to říká v tom Nexusu. Jak to pak bude v záznamu přeložené. Nebo ne nutně ona, ale možná i jiné NPCčka mají tu nápovědu k tomu. Au. Hovedo. Teď mě zajímá, co je s tím Biorem, chudákem. Už jdeš? Tančí. Tančí na schodech. Pojď, zatančí si ještě. Ještě se grilluje. Je to dost možný. Si tady rozbiju ten meč. Takhle. Kouknem na to. Biore? Ty vole. On tam prostě stojí, ten debil, zrovna na tom místě. A ještě má tu kuši, jako. Bože můj, to je debil. To jsem neviděl. Hele, zkusím, jo, taky. Mu helfnout. A myslím si, že to bude k hovnu.
Má to HPčka, on by neměl mít totiž hitbox asi nikde, tady ten mod, ta modrá vyverna. Vajco. No pěkná práce, fakt. Tak asi nic. No, ty jsi dobrý idiot. Nic jsem nenapsal? Možná to tak brzy bude, ano. A zrovna dneska to byl rok, ten člověk. To je tak mrzuté. Au. Nehňa. Schody se hodí. Definitivně. Magnáte. Z magnáta je letadlo, chudák malej. Máte ho na svědomí. Auč. Nic, to budem zkoušet až někdy jindy. Mu to přerušit. Jestli to punde. Já jsem rolovala, ty kreténe. Kdybys to nevěděl. Jsme se tak hezky sešli. Jejda. Aha, jsem dělal chybu. Jo, počkej! On mi žere levlíky, jo, vlastně ano, to je pravda. To si pamatuju velmi matně, ale... To není dobrý. To není dobrý. Jako ztráta levelů nám nevadí, jo? My když tak vezmeme Storm Lurl a Ruler a skočíme si zabít pár rejnoků a tam se nalevelíme, ale je to prostě nepříjemný. A funguje to psychologicky, že jo? Takže já jsem teď 70, ale typuju, že opravdu... Jo, teď mě to stojí těch 29 tisíc. Takže pak vyjdem a budem 69. Ale to asi on dělá jenom tím modrým spelem, ne? Jakoby to vysávání toho levelu. Tímhle, jakoby. Že to asi nebude, jakoby, vždycky, když nás zabije. Jasně, asi jo, asi tak. Aha. Dělám kraviny. Já jsem nějak jako, nevím, nic nedělám prostě. Pardon. Možná to nemá cenu dneska. Jako zkoušet bossa těžkýho, nebo podle mě jednoho nejtěžšího, co tady je. Puště ohňostroje, kde? Jaké? Ricky, ty o něčem víš? Farmíme šutry, kterými k ničemu nebudou, ale si myslím. Hardstone chunk, jo. Nevím. Jo, ale vlastně to bych možná, kdybych u sebe ještě tak jako viděla, co potřebuju na upgrade té halbertky, by bylo super, ale to já prostě asi nemám, že? Ty jsi idiot. Mně se zdá, že ty čánky mi zrovna chyběly a možná dokonce tři, já se jdu podívat ještě moment. Takže třeba tu normální zbraň jsme si nevylepšili na plus maximum. A přijde mi to škoda jako to neudělat, když máme mít jako dohráno. Jsem zabloudila, hezky. Neslyšíme zvuk? Já jsem to tak rychle odklikala asi, že nestih mluvit, chudák. Dobrý, nic. Hele, mám na to, ale nemám na to duše. Dobře. Ne, já fakt neslyším, že by mluvil. Hej, co se mi děje? Haló? Vy ho taky neslyšíte, že jo? Nemluví, chudák. Jsem ho tak rychle zaskočila, že nestíhá mluvit. Že bych bagla tohle? Já ani neslyším toho. To prdele. Co se děje? Dobrý, už mluví, už je to dobrý. Už se to naučili zase. A na plus 10 potřebuju
Pure Hearthstone, 5 za z těch čánků, ty vole, Hearthstone čánků. A 6 bych měla. Mhm. Počítám, že teda plus 10 je maximum tady. Zkusíme tam ještě zaběhnout. Na toho PVho. Nice. 3. A jestli tady z toho ještě, pardon, nespadne něco, co potřebuju. Aha. Špatný hrníček. Co z tebe padá? Taky. Pěkně, máme to. Chtělo to jenom 5, že jo? Já to, kdybych kurňa se nějak jako uvědomila dřív, tak jsme si mohli tady nafarmit už na zbraně ty různé upgradey, no nebo. Tak, na plus 10. A pak už ji můžu jenom odjebat. Dobrý, tak jo, tak máme na plus 10 halbertku, naši milovanou aspoň. To takhle, když byla řeč o té oblíbené zbrani, tak ta oblíbená zbraně halbertka. Napříč sérii. Jak mi sedla nejvíc. Ta obyčejná blbost, co, není, co se moc výhodně neskejluje, jako, ale... Ale má super movesety a hrozně se mi líbí. Tululu. Pacholku. Teď tam je šerpstunčák, dobře. Jsi spadnul dolů, s tím jsem úplně nepočítala. Jo, tak teď to má dobrou damage, ta halbertka. Je fajn, že tady u toho vždycky nafarmím tu trávu, co tam na tom bossu jako vypálím zbytečně. Takže tak, no, jo, počkej. Zde. Dobrý večer. No, pěkně. Ten ví, co udělat na uvítanou. Já jsem dávala ten rol. A hovno z toho. Zase jsem dávala rol. Já ho dávám moc brzo nebo pozdě, nevím. Já už to ani nepoznám prostě. Tenhle moveset je hezký, ten dělej často, dík. Ah, fuj. To je IKáčko, ne? Tohle asi vždycky možná. Nejsem si jistá. Rozumím. Kombičko skurvené. To je epický soundtrack, teď se začíná ozývat. Hlavně nebýt greedy. Tohle no, dělej, tohle se mi líbí. Fuck, fuck. Fuck. Pičovina. Neumím uhnout. Jsem teď moc greedy, pozor. Dobrý. To byla chyba, jo. To nedělej. Fuj. Já jsem piča prostě, já se hrozně omlouvám, ale dělám pičoviny, hrozné. Úplně zbytečně to kurvím prostě a dobré. Je dole, ale takhle neschopná jsem dlouho nebyla zase. Ach jo. Víte, když je blbá hlava, tak trpí celé tělo. To nevím. The rest is up to the old one. If it is to be, then you shall be beckoned. No, no. Tak fajn. Jsi chtěl sednout na trůn, nebo... Nevím, co tu stváral, chlapec? Tam nemůžu, aha. Promiň, no, Harte, jsem na sebe nasraná, že prostě bez rozmyslu zase hraju úplně mimo.
Ale klíč nemám asi, sakra. Nebo, jo, mám mausoleum key, ale ten já nevím, jestli... Padl z něho? Já jsem si to vůbec nevšimla. Family mausoleum, no půjdem tam, no. Oh. Je to za náma všechno, no. Mě nezajímají ostatní streameři, víš jak? To je jejich problém. Stejně jako je můj tohle. No dobře, no. Když jinak nedáš, praj se tam vrhnem rovnou. Teď vypadá ještě hubenější ta slečna. Ježiš! Uj, no to nevím, jestli uj. Vlastně tohle, že hodně připomíná tu scénu z Dark Souls 2 z toho intra. Tam taky takhle padá někde do té propasti hluboko. Jo. To je monstrózní něco. To je fakt jako celé ze dřeva. No hezky. Letecký den. Pardon. Jako démon? No, opět jsem, buď hodnej, no, to je jako namazlíčka. San. No. Bacha na tsunami. To je takový mega meč tady, to jsem si všimla. Tam zabodnutý. Toto. Tož to jo. Ale já ještě nechci, mami. Já ještě nechci. Koukneme, jak to tady je nádherně udělané. Jak se ještě jednou se omlouvám divákům, jak v záznamu, tak jejda. Tak na streamu, že jsem byla až příliš vulgární, ale fakt mi není dobře. Tak. Tady předpokládám, jako vůbec nic nebude, ale kouknem. Artoria z Vozhýr. Jo, tohle bylo v tom intru, že jo? Jak oni šli kolem tady toho, po té pláži. Hrozně moc mnichů, nebo jak to jako popsat, nevím pořádně. Byli v takových roubách, jako. Tak to šli tady. To jsem teda nepoznala. Já děkuju. Děkuji za rejdíka, nebo hostíka, nebo já už nikdy nevím. Tak jo. Jo, vidíš, a ty mi ještě něco řekneš zajímavého.
Když už jsme tady tak na pláži pěkně, romanticky. Let us proceed below to its lair. Aha. A nedáš mi level teď, jo? Nechceš říct. Let us proceed below to its... Ty vole, ženská... No nic, já chci každopádně zkusit, že jo, klíč k mauzoleu, takže my se vracíme do Nexu, jestli to jde. Ano. Počkej, nespůsobím tím nějaký tajný konec, že ne? Můžu do Nexu bez nějakých, jako... Já prostě vím, že když ho zabijem, tak bude automaticky New Game Plus, že tam se asi nedá rozhodnout. Nebo nevím to jistě, ale mám to tušení, tak... Takže jako nechci jít na bose. Ale chci se vrátit do Nexusu a ještě se kouknout zpátky do toho města. Asi to nevadí. Nevím. Jdu do Nexu. A co se stane, když tam teď jakoby skočím? Bude to samý probíhat? Asi, no jako přežijem to, typuju. Nejsem si jistá. Kdo ví? No nic. Tuším, že mauzole... já nevím teďka, jako kterou tou stranou se tam nejlíp leze, asi od začátku, takže zkusíme od začátku. Ale jo, tak tady mi teď jako stoupla ta... Stoupla mi tady... jak se to jmenuje? World Tendence, ale Pure White Meat fakt nebudu, abych tady otevřela bránu. To mě na tom jako sere. Leda, že bychom v mauzoleu našli nějaké fantomy. To by mi možná pomohlo, no nic. Jdem do mauzolea, jestli to je ono, co si myslím. Tady ta budova nahoře, pěkná, krásná. Čau chlapci! No, není to s tím pěkným armorem? Myslíš jako tu tajnou bránu? Nebo co teď myslíš? Teda tajné dveře. Jak se na to snažili přijít. Ne, to bylo po cestě tím městem. A ten klíč ty získáš za těch 26 nebo kolik keramik coinů. A ty máš jenom v určitém typu hraní. Jakože. Tuším a jenom ještě nějakých volt tendencí, takže to teď ani není jako reálné získávat pro nás ty keramik mince, coiny. Jestli jsem si to vydedukovala tehdy dobře teda. Nebo 26 to chtělo, teď popravdě si nejsem jistá tím počtem, ale ten penetrátor set je tam za těma dveřma, no. Rip. Tak. Ty máš. Jo, to je pravda, no. No jo. Jak se na to chudáci snažili furt přijít s tím fotomódem a glitchovali všechno možné a nevěděli prostě vůbec, jako co by tam tak mohlo být. Ale spát je to teda nenechalo. Myslím si, že na to přišli rekordně rychle. Jo, promiň, že nemám dosah. Au. Hej, co to bylo? Aha, se dobře kryl tím štítem, hoš. Tak. Já to tipuju na tyto dveře, protože ty mě zaujaly hned na začátku a přišlo mi to nějaké celé podezřelé a slyšela jsem s tam divný zvuky, takže by to přišlo divné, kdyby to nebylo voníčo. Jo, zase s tam něco slyším. Hello? Ty jsi kterej? Taky nějaký bajný pán z legend... No ty, jo, aha, ono do prdele.
Dobrý den. Thou who seekest the king's sword. I am the old king. To nevím. Show me thy strength and the power of thy soul. Počkej, co? Ty jsi samozvaný král, anebo to nebyl pravý? No, nebyl to pravý král na moře. Prepare thyself, brave knight. Já nevím. Chlapče, fakt se chceš prát? Nevyřešíme to jinak? Nezahrajeme si kostky? Pekseso? Piškvorky? Šachy? Člověče, nezlob se. Ne. Dobře. Dobře, mě to nevá. Ran a rychle? Ne. Ou, tak ten žere hodně staminy, chlapec. Aha. Aha. Dobře, s tebou nebude úplně pdeu. Leda, že bych na tebe vytáhla tohle. Tam odroluje. Ty vole, však mu nic nedělám. Jak jako 45 děláš si kozy? To čo máš za to tok? Za armora? 18? Jejda. A s tebou se to budem dlouho pachtit. Střelec na E4. Pardon, spletl jsem si to s pokrem. Rada, jak to, že nefunguje? Já ho asi vypla, já vůbec nevím, popravně. Jo, líbí se ti za těmi dveřmi? To už je 10. Kdo to zase dělá s tím časem? Pojď sem, vole. Aj, Jane. Šachy bych nedala, já taky ne. Jsem mistrem v tom, jak rychle je možné nechat se porazit. Já mám tohle s piškvorkama. Jsou to piškvorky, že jo? Křížky, kolečka. Úplně mi vypadl název. Pojď sem, já ti chci dát backstabáš. Tak, takhle ne. On jako je naštěstí se chová docela jeble, ale má hrozně prostě armoru. Můžu si to půjčit. Jen tak, jako. Overhear? Co overhear? Kdo mě zastrolí? To jsou blbý vtípky. Nemůžu na tebe shodit tu sochu nějak? Zmáčknout tlačítko? Proč jsi tak odolnej? No, jsem ti. Teď jsem se tě nějak vůbec jsem tě netrefila. Jako tohle mu dává nejvíc. Za 45 to je hrozná bída. Pojď sem, dáme backstep. Pojď sem a nech se bodnout dozad. Hele, už jde do textury. Ty jsi nějaký fakt jeblý, ale chlapec. A neříkej mi, že máš prstýnek na obnovu HPček. To se mi příliš nelíbí, tato myšlenka. Nemůžu na tebe zkusit nějaké otrávené šípy? Počkej. Bleeding třeba možná. Chviličku, repulzivka je připosraná. Já mám, aha, já nemám žádné otrávené, mám holy možná, tak. Ukaž, kolik ti to dává. Jo, on uhne. Dobře. Rozumím. Ty takhle nerad. Pojď sem, backsteba dáme. No ale u toho zábradlí je to na hovno se točit. Ale máš pěkný ten gír, což o to? Ne, tak takhle. To s tebou fakt nepůjde. Ježišmarja. Já chtěla roll. A ono, prd. Teď si mohl dát možná backstep. Ano, jak to ještě vybruje do toho ten ovladač při tom mlácení s tím mít klívrem. A blbec. Se otoč. A tak to budem sundávat fakt 20 minut takovýhodle šaška. To je v pytli. Chápete to? Jo? Jo, to je Doran. O tom jsme už také něco slyšeli. Hele. Jo, tak tebe stačilo jenom nakopat trošku.
Fakt, já ti nevěřím. On mi ho teď nechá. Králi? No dobře. Dobře, pane králi. Vezmu si mečíček. Jo, to je ten Demon Brand. A ty máš ten druhej teda? Oni byli dva, že jo? Demon Brand a nějaký jiný Brand ještě, ale jak se sakra jmenoval? A řekneš mi něco ještě? Ne. Tak jako asi ho můžu zabít, ale nebudu ho zabít. To overhear nechápu, kur. Damage zdarma. Co se o něm píše? Počkej, co má za staty? 130 a magická 110. Scale, neskaluje se. Ale hezký, zajímavý. Bílá čepel, která je proti démonům. Držena tady tou jako královskou buletariánskou rodinou. A že se páruje, jo, se Soulbrantem. Nevím, co je regália teda, ale budíš. Aha. Dobře, pane. Takže ty máš ten druhý, jo? Si ho necháš. Fajn. Jak chceš. Tak to asi všechno. Aby to bylo všechno. Jdeme na konec. Asi jdem na... Nebo počkej, já ještě přemýšlela, že si tady poseru tu tendenci, ale já myslím, že to na to bude ještě průchodu a možností jako s tím šaškovat. Jak jsme na tom teď v tom světě. Já prostě nikde nemám tu Pure White až na ten... Kde jsme to měli? Nebo mám Pure White? Já už to nepoznám. Ne, to by svítilo víc. Tu jsme měli u toho posledního. A tam jsme to pořešili, jako to, ten vliv, co to mělo, takže... Nic, nebudem se tím teďka, že jo, štvát. Jdem na to. Jdem to uzavřít, tento příběh Filomény. A pak ještě musíme vyřešit jedno velký dilema. Jaký zvolíme konec? Tak jdem. Tak si vyberem. Si možná koupím nějaké lístečky, jenže já tam vlastně nemám teď pečise, že jo, u kterého bych si to mohla koupit. Nic, tak když tak budem u tady té trávě. To zas tolik nevadí. Hele, máte tušení, jestli mi jako ty duše zůstanou? Asi logicky, jo, že? Z těch sundaných démonů, jestli mi to pak půjde využít třeba u vendorů na nákup na New Game Plus. Různých jako blbin, já nevím, spelů nebo tak. Asi mi to zůstane, ne? Asi ano, kurva, to nezní přesvědčivě. Bellow Nexus. Nevím, jak tady, ale vím, že se jo, souly se vždycky přenášely v soulovkách. Healy teoreticky taky. Co by mělo zmizet, jsou klíče. A potom takové jako, no ale jako obecně klíčové předměty, ale prstýnky by měly zůstat. Veškeré to vybavení. A samozřejmě, že jo, se ti resetne ten svět, takže všichni bosáci jsou znova, mobky. Všechny zkratky musíš otevřít znova. Viděli jste, že penis má nejrychlejší datový tok, který lidstvo zná? Ano, už jsem o tom něco slyšela, zní blbě. Jo, a ještě jsem ale přemýšlela, jestli si neuděláme tady průser, jako s naší vlastní tendencí, že bychom tu zabili ty NPCčka. Mě by hrozně zajímalo, co to udělá.
Tendence Počkej, co? Fakt zůstává tendence, to není dobrý. Umbas. Tak to asi nechci zabíjet mob, teda NPCčka. Fuck. Tak teď jsem zmaten. Nic, tak v tom případě nebudeme dělat čaškárny a necháme si to na nějaký jiný průchod. Jdeme do spodního Nexusu a respektive na místo, kde toho Old Vana uzavřeli, aby neměl, no, takový vliv nad světem, se nedá říct, když vypustil všude démony a ti to tady masakrujou, že všude. Ale už kdysi se to tak stalo. Tak jenom ty duše mě zajímají, démonské. Jestli mi zůstanou. Jinak je mi to jedno. Jo, ty zůstanou. Dobrý, tak můžem. Jo? Tak budiš. Já si dám radši tu halbertku zase srabácky. Jo, vidíš, ještě kouknem na ten Demon Brand, jaký to má... Jaké to má upoky. Takový jako rychlý sekací, nežero to moc tam jde. Problém je, že se to neskejluje, ale mělo by to být asi proti těm démonům obecně. Jakože účinné, ale my jdem halbertku, takže bohužel. Tak ukaž, to jsem zvědav. Bordel, vole, větvičky. Dlouho to tu nikdo neprosekal, asi nemají zahradníka, se myslím. No, samozřejmě. Ještě aby ne, když mu žádný démon ve světě nezbyl. Prosím. Seš náš první návštěvník. Můžeš tu být vítán. Vítána. Jsem vítána. Dobrý den, vítám. Tady je pravý King Alant totiž, no. Necháme ho pokecat. Krmí se na duši. Jo, z něho je takovýhle jako mutant. Výzva by úplně neměl být, ale tuším, že absorbuje naše duše, jako co máme u sebe, nebo levly, teď nevím. Duše obecně prostě, co jsme nastřádali, že jo. A můžu já jakoby i třeba odejít rovnou? Jo, ne, aha. To je jakový blbý konec tady. Nic no, tak ho zabijem prostě. Tuším, že jsme teoreticky mohli odejít, ale jistá si vůbec nejsem a po zabití by nás mělo čekat nějaké rozhodnutí. Co by na to řekl Ostrava, kdyby ho viděl? No, to je pravda. Prepare to cry úplný, hele. To je krásná hudba zase toho do prčic. Nekopej ho, zabij ho! Ne. No one wishes to go on. Fakt? Jsi si jistý? To nezní moc jako přívětivě. Můžu... Jo, tady získám ten druhý meč, to je super. Mhm. Já také, už mi mají ten Soulbrand. Tak to máme hezkou sestavičku. A ten je co teda? Která jakoby vyřízne každou duši, no prostě díky ní to vstřebává ty duše asi typuju. A držel se taky generace té královské rodiny. Aha. No a teď mi řekni, panenko, kde jsi? Kde mám paní domu? O,
is done. Tvá práce je hotová. Slayer of demons, go back above. Běž zpátky nahoru. The Nexus shall imprison thee no longer. Už nás nebude Nexus věznit. Snaží se ho zpátky uspat, toho Old One. Takže asi tohle byl jakoby ten poslední démon, na kterém on se ještě nějak jako živil, nebo jak to říct. No a teď jsou možnosti. Může mít opravdu jako zpátky nahoru, anebo ji můžeme zabít a dělat to, co dělá ona. Teoreticky, nebo prostě se s tím Old Onem jako nějak zkamarádíme víc. A mně se hrozně, ne že líbí tenhle konec, ale jsem na něho extrémně zvědavá, takže já chci tenhle, ale nevím, jestli je to dobrý nápad. Ahoj Jardo, papa, jsme si tak podobní. Co mi řekneš ještě? Já prostě chci vidět tenhle konec zase, vážení. Jste pro? Jako stoprocentně si časem ukážem ten asi ten jako běžnější, nebo první, nebo jak to říct. Tohle by nás mělo zajímat až jako jindy, no. Tak zkusím, co to udělá. Jestli hořce zalituju. Seekest soul power. Ty krávo, ale tak to nemusela, Filoméno. Jí stoupnout na hlavu, ty kokos. Tak to zase s tím ale fakt nesere. Dones mi více duší. Oh, fuck. To nebyl pěkný konec, ale byl zajímavý. OK. Blue Point Games. Skvělý. Ta byla úplně fenomenální a nedivím se, že to byla motivace pro spoustu lidí ke koupě PlayStation 3 a v této době PlayStation 5. Bosáci úplně, jakože jasně, na dnešní poměry a v porovnání s ostatníma ze Souls, napříč jako Souls hrama, samozřejmě jsou slabší a jednodušší a všechno, ale to byla blbě ten vozík, se hýbe do rytmu. Ale to, jako, to se dalo čekat a naopak jsem ráda, že do toho asi jako nezasahovali do těch herních mechanik natolik, aby třeba zobtížnili bose nebo jim přidali fáze nebo já nevím co. Je hrozně fajn, že zanechali to úplně původní kouzlo. Opravdu mnohdy bylo nepříjemnější se k těm bosům dostat, než jít toho bose jako sundat. To je jasné. Graficky fakt jsem nenarazila na jedinou chybičku. Doteď nevím o žádném gliči vizuálním nebo o tom, že by někde chyběla textura nebo se nějak hnusně opakovala. To jsem si fakt nevšimla, možná jsem to šla fakt s růžovejma brejlema, ale nevšimla jsem si ničeho. Ani že by někde problikávala textura nebo blbnul stín nebo prostě cokoliv, to ne. Mobky občas dělaly kraviny, ale to asi prostě bylo zachování, že jo, té umělé inteligence, jak byla tehdy, takže tam to je pochopitelné, no a je to skvělý. Je to skvělý, rozhodně to nehrajem naposled. K tomuhle se budeme pravidelně vracet. Ale stejně si Jejda také šikají, co se mu stalo. No, asi Bloodborne pro mě je pořád jako na první příčce.
Ale uvidíme, jak to bude dál. Třeba Elden Ring nakope tady všemu zadek velkým. Ale je to fakt, je to vynikající. Ne, nemám tomu asi co vytknout absolutně. Nenašla jsem nic. Je to samozřejmě trošku jako kratší, rychlejší. I to teď mě zajímá vlastně, jestli já jsem se chtěla podívat na ten počet smrtí. Jestli já ho vlastně zjistím takhle po New Game Plus. Asi nezjistím už, že? Sakra. Největší radost jsem měla, jak ti vybere ovladač. Protože to vystihli úplně fantasticky. Takže ten jako, ta nová generace se nekoná jen tím ovladačem, jakože ano, z velké míry, ale taky samozřejmě tím SSDčkem, že jo? Ale jako, když si šel tamhle v bažině a chytnul si poison, tak to tak zavibrovalo fakt hnusně, jakože, že jsi jako říkal, fuj, to není příjemný. Je krásné, co udělali, i když jsem viděl jen střípky. Jo. Ne, fakt je to skvělý, to skvělý. Jsem ráda, že většinu jsem si nepamatovala. No, budem se k tomu vracet. Stejně tak se budeme vracet k Bloodborneku a k Dark Souls jedničce. U těch ostatních dílů to je horší se mnou, protože nemám jako motivaci a naopak prostě, když třeba zapnu tu dvojku nebo tu trojku, tak si řeknu, proč si jako nezahraju radši jedničku zase. Že to nemá pro mě takový smysl až tolik, no. Ty nové díly. No a jinak samozřejmě, vlastně jsem chtěla říkat, že jo, nebo mluvit o tom, že to je jako krátké nebo kratší, tak samozřejmě lokace nebyly tak velké. Ale je tam zase spousta těch mechanik a věcí, na jako, že má člověk motivaci se vrátit, že jo, a jít prozkoumat prostě, co se kde tou tendencí změnilo, nebo je tam spousta skrytých NPCček, na které člověk úplně jako nemá šanci přijít, pokud ne omylem. Jakože já jsem si Ostravu třeba pamatovala, tak jsem za ním šla. Pak jsme tu jeho příběhovou linku vlastně asi tak nějak došli až ke konci, nejsem si jistá. Myslím, že jo. A myslím si, že zrovna třeba Bobřík na toho Ostravu nenarazil jako vůbec, protože o něm ani nevěděl, že tam je. Demon's Souls a Dark Souls 3 musím dát ještě na platinu. Mně se to u tebe hodně líbilo. To jsou ráda. To je fajn. Mně se to u mě taky líbilo. Ne. No. Dobrý to je skvělý. No takže uvidíme, kdy se dostaneme k Returnal, ale to bude asi za dlouho. Bloodborne je za jiné kafe. No jo, no právě. Tohle nejhezčí asi songa, tyjo. Nebo nejvíce mi líbí tady to. A nakonec, jak jsem remcela u té Astreji, že se mi líbil jako ten tklivější, jednodušší soundtrack z té původní verze, tak stejně jsem jako chtěla bečat, že jo, když jsme k ní přišli a vlastně to bylo tím dubbingem, ani ne tolik tou hudbou, protože ta to zase procítila úplně neuvěřitelně. A no, takže vlastně mi to vůbec nevadilo, ten novej soundtrack u ní. Není, ahoj SixGo. On na něj tuším narazil, ale nějak... Jo, on umřel, aha. Jo, takže, jo, tak to jsem minula. Že s Ostravou to nějak nepokračoval. My i Ostravovi, on je tady všude na obrázcích. No, budeme se k tomu vracet, budeme se pokoušet o lepší a horší tendence a zkoumat, co to vlastně kdy udělá, ale teď určitě ne, prostě teďka je hlavní plán, že jo. Zabnout ty kabilou zero, kterou si dáme 21:9, pokud to aspoň trošku půjde technicky, jakože jsme zkoušeli, že jo, ale vy jste vnímali nějaké divno záseky, no a pak tu máme Resident Evil Village. No a pak už to tak nějak necháme asi čistě volně dle nálady zase, co nás trkne do nosu nebo co nás bude lákat. Nebudem to tak hrotit. Dopadlo to, jak to dopadlo. A myslím si, že to trošku je i tím, jako se tak blbě sešlo. My jsme streamovali hrozně dlouho, pak jsem to zapínala vyřízená. Do toho Ricky dělal hrozný bordel v noci, takže jsem se do 3 jako budila, pak jsem ho dala už jako v úplné zoufalosti na balkón, i když mrzlo venku, protože už prostě se to nedalo s ním.
Tak pak jsem šla v pondělí jako úplně rozbitá do práce, asi s 2 hodinama spánku, a pak se to začalo ten krk projevovat a už se to jako vezlo vlastně celou dobu. No, takže... Ale on má tohleto období třeba 1-2x do roka, ale fakt to stojí za to vždycky. Děkuju ti moc za darovaného předplatného, na koho to padlo, na Tesi. Děkuji moc, děkuju. A pak, když zase zkoušel další noc, tak jsem ho dala na balkon na půl hoďky, pak jsem ho vrátila, už byl ticho, takže dobrý, no, ale pak to stálo za to teda s tím krkem zase. Jsem myslela, že jako nic horšího než ty záda nebylo, ale zlatý záda, jako. Vlastně o nich nevím doteď, jo, jak furt to zastiňuje ten krk, takže tak no. To jsou dlouhý titulky, ale má to hrozně pěkné ty, hrozně pěkné arty. Ty vole, co to je? Hrozně pěkné arty a teď tu na mě vykoukne tohleto monstrum. To je on sám? Dost možná. Mimínko, no přesně. Je to ono. Je to král Alant. Tady drbu tím drátem do klávesnice. No a pak si ukážem samozřejmě druhý konec, no. Já tu nebyl? Proč tu nebyl? Čtu ty jména, jestli tam neuvidím něco, co mi něco říká, ale... Jasně, Jardo, dobrou, dobrou, snad ti bude zítra líp. No to je to vlastně teďka zrovna ten soundtrack té Astrey a vlastně jsem ho docela to přehodnocuju. U toho boss fightu to má jiný kouzlo, no, když ona tam do toho mluví opravdu tak zoufale a to odevzdaně. Povím vám historku o Dark Souls 3, klidně. Originální Demon's Souls na PlayStation 3, From Software. Jo, takhle oni tam ještě hodí titulky jako původní hry. No pěkně. Hidetaka Miyazaki. Hele, on se jmenuje Makoto, ten vedoucí grafický ten designer. Fakt se jmenuje Makoto, anebo si dal takovou přezdívku jako... Makoto byla ta... Ta katana, ne? Ve hře. Cože má? Co jsem říkala? Já už nevím. Jo, takhle. Už mi to došlo. Má Koto prostě. Koto má. Neznáš Koto? Každopádně dabéři by měli být jako stejní, no. Stejní, ale přemlouvali to, co vím. Nebo mně to tak přišlo, jednak by asi nedocílili té původní kvality zvuku a jako na dnešní poměry. A druhak mi přišlo, že jednak trošku upravili samozřejmě ty rozhovory, ale jsou ještě jako o třídu líp zas někde. Jo, a Sony samozřejmě, bez toho by to nešlo. Ale viděli jste, jak to bylo kratoučky? Jako daleko menší tým vlastně stál za tou původní hrou. To je něco neuvěřitelného. Ježíš, Six Go, to je blbý. A našel si, nebo ne? Já teď nevím, jestli to s tím zálohuje, anebo si musíš zálohovat, myslím, že sám, že zrovna, sakra. To je blbé. Nemá zálohy, jo, Dark Souls 3.
Ty vole. Já jsem si je totiž nějak udělala jako já omylem. Tehdy. Ale nemám tam ani zdaleka všechny postavy, co jsem měla. Rozehrané. Jo, remastered má Klaus, ano. Ale ten zbytek už nevím teda. A Bloodborne má, já jsem si je stahovala na ten. Však teď se na něm vlastně můžem tak jako ještě volně, než to utnem, podívat. Jo. Nemá to být uložené... To vidíš, to nevím zase, Sanfu, jestli by to bylo takhle. Hele. Máme duši Oldvana a nějaký červený šutřík. Soul of the lost withdrawn from its vessel. A začíná to na novo. So the world might be mended. Soul of the lost withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended. This is the Nexus. It holds together the northern land of Boletaria. My víme, slečno. My víme. Thou canst not quit the Nexus, but the five archstones will guide thee to the outer lands. Jo, mně to nedošlo, že to je ten meč, který drží ta socha, co tam padne dolů a zabodne se dole. Až teď jsem si to uvědomila. Debil. Repulzivka, no nic. Každopádně tady bych teda uzavřela záznamy z Demon's Souls. Bylo to fakt jako neuvěřitelný zážitek, který jako stojí i za cenu celé konzole definitivně. Je to skvělý. Vynikající. Myslím, že mi to bude konkurovat vedle Dark Souls 1 a Bloodborne. Tak nějak to zase bude na střídačku. A budu hodně na vážkách místy. Je to skvělý. Dobrý. Tak jo. Jsem se zapomněla podívat prostě před tím last bossem. Tak ukaž. Ale jo, je to tady. Takže nám to zabralo 24 hodin zhruba, teda opravdu to hraní. A 45 smrtí jenom. To je náhodou pěkný. To je pěkný. Hra, jele, tady to píše, ty vole, kolikrát je dokončená hra, to je skvělý. To mi tak chybí úplně ve všem ostatním. A pak v tom jako neměj bordel, že kolikrát to jako dohrál, protože tady jako, tak to je bomba. Tak to jako 10 z 10, teda 11 z 10, kurňa. Tož to jo.